Ahoj, já vítám dalšího videjka. Tak dneska to bude zase, no jako včera Rary Fury, jak můžete vidět, takže dneska no já to jsem nekoupila a tamto jsem taky nevylepšila, protože vám příště, bo možná už bude tohle auto vylepšený, tohle černý. Takže dneska si vezmeme a zase tohle, takže uvidíme, jak to dneska pojedeme. Máme všechno na nejvyšší, kola máme opravený a teď máme celkem 5R a 4617 peněz, takže tohle čtvrtý díl Rary Fury, my jdeme na to a dneska jsem si pro vás vybral závod poštní kanóni, takže my jdeme hned na tom a se pravíme, takže jdeme na to, dámy a pánové, uvidíme, jak to skončí dneska tahle trať, já jsem se na to těst, takže uvidíme. Pro první místo 2000 plus 5R, pro druhý 1000 a pro třetí 500 a je to poštní kanóni trať druhá. Takže jdeme na to a uvidíme, kdo vyhraje. 3, 2, 1, go, jedem. Takže uvidíme, kolika tý. Jsme druhý zatím, že 4 jsme vystartovali a jsme, furt držíme to místo. A teď na nás někdo najel a chtěl nás předjet, ale my tady ještě si nezdáváme a určitě předjedeme. A hokej, nebojte se, že bude hokej do 21, bude, slibuju vám. Takže my jedeme hned dopředu, rychle. Tak tady pár kůželek jsme nabrali. Jsme furt druhý, že jste teda první, že jste, dámy a pánové. Tak to je špatně, špatně. Takže jsme teď třetí, že jste čtvrtý, že jste, dámy a pánové. Protože jsme si takhle posunuli, tak se tam musel dát reset. Ale teď bouráme na třetí místo. Jsme třetí, že jste zatím. Teď to pojede dobře. Dámy a pánové, tak uvidíme. Pojedem. Rychle, ale teď máme turbo a jede na to, dámy a pánové. A ty všechny předjedem. Je to špatný, ale furt se družíme na třetím místě, že jste. A teď už jsme čtvrtý, že jste, dámy a pánové. Těsně nás předjel někdo na třetí, takže my jsme čtvrtý, že jste. A tady teď vybereme lepší trasu a pojedeme tudy. Takže tam jedeme tři, teď bodáme na třetí místo a jsme třetí, dámy a pánové. Druhý! Vidíme, že budeme první, protože ten první děl tam tady. Musíme přidat trošku. Jsme, dámy a pánové, druhý. Těsně! A jsme první, dámy a pánové. Několikátý dojen do cíle. Takže uvidíme. Ten závod se nám musí povést. Možná budeme první i. Teď jsme druhý, třetí, dámy a pánové. Bohužel. Tohle úplně nevyslu teď, ale uvidíme, ještě předjedem. Musíme přidat. Uvidíme, ono to strašně těžký teď už. Tady to teď musíme být. Tak, otáčka. A jedem. Jsme čtvrtý teď, dámy a pánové. Na předjel, takže, ale třetí zase. Uvidíme. No, takže do Chile, dámy a pánové, dneska dojedeme až třetí. Takže dámy a pánové, dojeli jsme dneska. Třetí do Chile jsme dali, takže první místo bylo časem, jsme třetí, bohužel, takže první, jedna hvězdička, první čas byl 2.24.68, druhý čas 2.25.50, třetí čas 2.26.8, to jsme byli my, a třetí, čtvrtý čas 2.28.58. Takže já doufám, že se vám videjko líbilo, dneska vás poprosím o 7 lajků, jako minulé, a pokračování bude za 6 lajků dneska, takže uvidíme, já se těším příště do dalšího videa a takže já se těším s vámi příště, takže ahoj.